Každopádně nevěřte tomu, když vám někde řekne, že když se odpad dá do spalovny odpadů nebo podobného zařízení, tak je to jako kdybyste máchli nějakou zázračnou hůlkou a on zmizí, v žádném případě nezmizí pro spalovny, stejně jako pro jiná zařízení platí všechny fyzikální zákony, takže i zákon o zachování hmoty, čili to, co do spalovny dáte, tak z ní v nějaké formě vyjde ven, ať už v emisích do ovzduší, někde v emisích do vody a nebo přinejmenším v tom, co po spálení odpadů zbyde, vlastně tam dáváte směs chemických látek, velice bohatou na prvky sloučeniny a to, co vychází, je logicky potom zase velice roztodivná směs chemických látek, které jdou v emisích do ovzduší, v emisích do vody anebo nebo zůstanou v těch věcích ze spalování odpadů. Problém většinou bývá v tom, že se velice těžko dopředu odhaduje, jaké bude mít to směs složení, protože jde většinou o nějaké směsné odpady. To je i problém třeba při spalování specificky plastových odpadů, protože i plasty jsou dneska velice bohatá směs chemických látek. Obecně se dá říct, že při spalování těch tuhých odpadů, ať už komunálních nebo nebezpečných, zhruba 1/3 té původní hmotnosti zbyde v podobě popele, popílku a dalších zbytků spalování odpadů. Co se týče kontrolování toho, co opravdu jde ze spalovny do ovzduší, tak jenom část z těch látek, když se vrátíme na tu tabulku, tak jedná třeba o oxidy dusíku nebo tuhé znečišťující látky, prostě prachové částice nebo oxid siřičitý. To jsou látky, které se v těch spalovnách měří kontinuálně. Ale velká část látek se kontinuálně neměří, to znamená, že vlastně nevíme úplně každý moment, jaké množství těch látek ta spalovna vypouští do ovzduší. Nicméně, když se setkáte s nějakými proponenty spaloven, tak dost často se snaží budit dojem, že spalovna je kontinuálně vydaná a všechno se měří kontinuálně, takže všechno je pod kontrolou a není žádný problém. Třeba ta jedna z nejproblematičtějších skupin látek, čili dioxiny, se měří v podstatě dvakrát ročně po dobu 18 hodin. To je právě ten problém, že vlastně v určitých momentech se ta spalovna dostává mimo ten ideální způsob spalování. A takovýhle obrázek dostanete, nebo obrázek o těch emisích dostanete jenom v případě toho vlastně soustavného semikontinuálního měření dioxinu. Kromě těch klasických dioxinů, tak říkám chlorovaným dioxinům, se začíná ukazovat, že je u spaloven problém i s bromovanými dioxiny, které vznikají vlastně spalováním bromovaných látek. Tadyhle ty látky jsou dost často přidávány třeba do nábytku nebo do elektroniky. Prostě jsou přítomné v současnosti ve spoustě věcí, které se stávají odpadem. Tadyhle na tom snímku vidíte vlastně měření i tadyhle těch látek v tom pravém dolním rohu. Ty jako jejich emise jsou sice ve srovnání s těmi klasickými chlorovanými dioxiny nižší, ale protože jsou to látky z hlediska toxicity úplně stejně problematické, tak je určitě na místě začít spalovem soustavně sledovat.
prostě spalovny fungují bohužel tak, že vytvářejí nové dioxiny a většina z nich končí v těch zbytcích, v tom popílku v případě chlorovaných dioxinů a v popelu v případě bromovaných dioxinů. Většinou se nedaří vystavit nové spalovny čistě na základě financování nějakým investorem, ale dost často to závisí na půjčce ze státních peněz nebo dotaci ze státních a nebo evropských peněz. A dost často vlastně, aby ten provozovatel byl schopen potom ty peníze uhradit zpětně, po co investoval do výstavby spalovny, tak si zavazuje obce vlastně tím, že mají zajišťovat stálý přísun odpadů do té spalovny, tak aby pokud možno docházelo soustavně k naplňování té kapacity, a to má samozřejmě vliv na to, jak je nastavené nakládání s odpady v celém regionu, v okolí té spalovny, a může to mít prostě negativní vliv na míru třídění a recyklace odpadů.